Vyrůstal v taneční rodině, po zkušenosti s filmem V pohádce a Dží duchové. Se Richard spolu se svým kamarádem Janem Čenským přihlásil na hereckou konzervatoř, kde se dal na taneční obor. Absolvoval taneční oddělení Pražské konzervatoře. Již za studií se věnoval práci choreografa. Roku 1986 založil soubor Dance Company Uno, který získal řadu ocenění doma i v zahraničí. Roku 1988 převzal cenu Zlatá rolnička jako vedoucí skupiny. Jako choreograf a umělecký vedoucí této taneční skupiny pro něž vytvořil několik původních celovečerních tanečních představení. Šachmat, Carmen, Best of Broadway, Nikita. V roce 1991 byl se svou skupinou pozván do švýcarského muzikálu Keep Cool, jehož se stal spolutvůrcem a který měl ve Švýcarsku a v Německu 1270 repríz. Všechny tyto zkušenosti zúročil v pražském uvedení West Side Story, H.D. Karlín, 1993. Při úpravách scénáře, choreografii a režii je autorem námětu, choreografie a spoluautorem scénáře muzikálu Drákula, Praha, 1995. A nové nastudování roku 2003, jehož byl také art producentem. Vytvořil choreografii a režii muzikálové Žoumise Daniela Hůlky, kterou zhlédlo přes 50 000 diváků během turné po České republice a která byla dále úspěšně uváděna na pražském výstavišti. Režíroval a choreograficky vedl několik představení na Křižíkově fontáně v Praze a nespočet televizních a filmových projektů. Jedním z jeho děl byla i slovenská verze Pomády. Dalším divadelním počinem Richarda Hesse se stal muzikál Monte Cristo, Praha, 2000. U něhož byl stejně jako u Drákuly spoluautorem libreta a choreografem. Roku 2003 měl režii a choreografii Mozartovy opery Don Giovanni ve Stavovském divadle v Praze. Vytvořil choreografii pro muzikál Noc na Karlštejně v H.D. Karlín, 2004. V jeho životě byl zlom, když propadl alkoholismu. Otevřeně o svém problému pohovořil v pořadu ČT 13. Komnata Richarda Hesse. Po úspěšné léčbě se znovu dostal na vrchol a mimo jiné byl v roce 2007 i jedním z porotců taneční soutěže Stardance.